Takže čau vás, zdar lidi, já jsem Honza Games Official a vítám vás u videa, jak si odstranit channel. Já jsem se díval na YouTube a nic tam nebylo, jak odstranit channel. A já jsem na to došel. Takže musíte k tomu mít jeden channel, který asi plus vám ukážu, jak si udělat channel a jak si ho rovnou vymazat. Jo. Tak, musíme si dát YouTube. Jsem se díval na Staragdaryho. A to není podstatné. A teď si teda uděláme channel. Musíte zmáčknout tady tento kroužek, nebo tady tuto šipku, který je. A tam nahoře dát plusko. Akorát to jsem nějak nenadčetl, tak se strašně omlouvám. Tak, chcete-li své zařízení využívat na maximum, přihlaste se další informace. Ale my chceme vytvořit nový účet. Takže třeba, já nevím, Honza Music ne? No, tak si to prostě dáme Honza. Tak, já Honza. Další. Den, kdy jsem se narodil, to tam prostě dejte třeba 53. Měsíc, tam můžete dát taky. Já jsem se narodil v květnu. A rok, tam musíte dát něco jiného. Rok. Tam zkusím dát třeba takto. Tak. Pohlaví. Teď je to na vás, co si chcete. Nechci uvést vlastní. Nechci uvést nebo žena, nebo muž. Já jsem samozřejmě muž. A další, dáme další. Nebo ne? Jedno. Já už vím. 24. Tak. Nějaký e-mail si vytvořit. To já teďka střihnu. A nebo taky ne. Vám ukážu, jak se to dělá. Takže si tam dám Honza. Nějaké číslo. Třeba 2. Další. Tady mám tak si tady dáme velké třeba, aby to změnilo tvar. Tak si tady dáme Honza 616 a dáme další. Vytvořené heslo, já se ho hned odinstaluji, takže vám ho můžu ukázat. Takže já Honza. Aha. Tady si tam prostě dáme nějaké blbosti. Jsou povolené písmena číslo. Tak. Aha, my to musíme potvrdit. Počkat. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Další.
telefonní číslo dáme přeskočit. Tady si to projedete, kdo chce, ať si to přečte, já to jenom takto projedu. Dám souhlasím a dám další. Ověřování údajů. Ověřování údajů. Tak a už ho tam máme. Já už se nám to načítá. Tak už máme nějaké video. Já to teďka... Tak a už tady máme já Honza. A teď si to odinstalovat. Dáme zase domeček. Dáme nastavení. Dáme účty. Teď to stříhnu. Tak a tady máme, klikneme na toto, na ten účet. Tak, tady to máme. Dáme tady vpravo nahoře další. A odebrat účet. Tady vidíte. Odebrat účet. Odebíráním účtu odstraníte ze zařízení veškeré jeho zprávy, kontakty a ostatní data. Chcete pokračovat? Dáme odebrat účet. Se to načítá. A je to, už tady vidíte, že tady už nic nemám. A už to je tak akorát všechno. Ale jestli se vám video líbilo, dejte like. Ale co ještě u mě nejste přihlášený, tak se přihlašte k odběru. Já jsem Honza Games Official a loučím se s váma. Takže...